Hlore, tady Hresors, dáme hru z Heze. A vítejte u téhle speciální pozvánky na 12-hodinový megastream, který bude v sobotu 16. září od 9 hodin ráno do 9 hodin večer. Budeme na Skyverse Craftu, což je ten Minecraftový server, kde jsem strávil posledních 40 hodin svého života. Protože to tam je super. Co budeme dělat? Bude napsaný na streamu program vedle mojí buď webky, nebo vedle prostě hry, budou napsané časy. Od 9 do 12 se bude klasicky hrát na survivalu. Budu stavit a budu se dělat třeba dungeony, nebo záleží, co se bude chtít. Od 12 hodin do 12.30 si dáme přestávku. Dám si jídlo a připravím se na další hraní. Další přestávka, přesně řečeno, od těch 13 hodin do 15 hodin si dáme event, který připravuju už třetí den. A na eventu to se nechte překvapit, to se vám bude líbit. Dále po eventu se opět skočí na survival do těch 6 hodin. A pak se uvidí, možná ještě něco se vymyslí, možná něco nám vymyslí samotný majitelé serveru. A dokonce jsou slíbené odměny. A to magický klíč, rubíny, anebo v podstatě to, co budeme za chvilku momentálně řešit s admin týmem. Takže já děkuju, že jste viděli tohle video, dorazte. Na YouTube už běží odpočet. Momentálně zbývá 17 hodin a 52 minut do začátku streamu. Takže dorazte a nestavte si upozornění. Tohle bude velký. Já děkuju, že jste se sledovali a my se vidíme u další produkce. Čau.